Ten vlak vyjel z depa chvíli po 10. hodině. Já vím jen jedno, že ty Negrové a Peterson mě znásilnili. Pro ty chlapce jste jejich jediná naděje. Ale ba mě nemůžeš vyhrát. Jestli pojedeš na jich, vrátíš se o hlavu kratší. Předvedeme jim, že spravedlnost Falaba mě je stejně nezaujatá jako kdekoliv jinde. Udělejte z nich lidské bytosti a snad budou mít šanci. Znásilnil jste Viktorii Priceovou? Absolutně ne. Film podle skutečné události. Ať spravedlnost zvítězí, i kdyby nebesa padla. Pád nebes. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.